Já vás vítám, dámy a pánové, u třetího dílu ze hry NASCAR Heatu. My se přesouváme z Atlanty na dnešní závod v Las Vegas Opel 400. Minulém díle, já si myslím, že se mi to povedlo, i když tam byla ta kolize, tak já si myslím, že úplně super. Čtvrtý místo, pokud si to pamatuju dobře, no už je to nějaký čas, co jsem to natáčel, protože ty první dva díly jsem měl předtočený. A doufám, že se vám to líbilo, určitě lepší než ten první díl, kde jsme si hru ošahávali. Já si myslím, že můžeme jít rovnou na to, zapneme si teda šampionát a jdeme na věc. Musím vám teda říct jednu úpravičku, která asi bude po zbytek této sezony, tohoto šampionátu. A to je ta, že si změníme dílku závodu z těch 4%, co jsme měli doteď, změníme si to na 7%. Protože mně přišlo, že ty díly byly moc krátký, chtěl bych, aby to mělo aspoň tak těch 15-20 minut, si myslím, že je ideál. A někdo mi tam právě i z vás psal, ať jezdím delší závody, já s tím plně souhlasím a právě od Las Vegas pojedeme na dílku závodu 7%. Měl by to dát něco okolo těch 19 kol tady, co jsem se koukal v tom Las Vegas, což si teda myslím, že bude akorát a bude super. Tak to byla taková jedna velká změna, abyste o ní věděli, takže budeme mít další závody, tím pádem i další video. No já si teda myslím, že nám nezbývá, nebo ne, že nám už no, nezbývá nám nic jiného, než se teda vrhnout do samotné kvalifikace, kterou máme na jedno kolo, máme takový ten zvaný one shot, no a pak už potom teda do závodu, takže jsem strašně zvědavý, jak mi to tady půjde. Já jsem to teda zkoušel, už tady tu trať, ubírá se tady plyn, takže to bude opět taková lepší dráha, jednodušší na přitíždění, jednodušší říkám z toho důvodu, že se tady nedrží plný plyn jako třeba v Daytoně. Tak a jdeme na to, jdeme na věc. Jdeme se kvalifikovat, jsem teda strašně zvědavý, jak se mi tady bude dařit. Jak mi to tady půjde. Tak a jdeme na to, já najíždím na ovál, na odklopenou zatáčku. A jdeme na to. V Daytoně jsme teda byli 37. V Atlantě 11. Tak tady jsem zvědavý, jak to dopadne. Bylo by fajn kolem to 10. místa zase bejt, protože tam to ještě jako by jde, tam je to super, tam je to fajn, že nejste úplně vepředu, ale jste tak trošku víc vzadu. A dá se ta situace daleko snáž teda kontrolovat, než z toho 40. místa, kde máte před sebou a za sebou, nebo za sebou už skoro nikoho, ale kde máte strašně moc aut před sebou a to předjíždění je tam fakt jako složitý, no. Tak, pojďme na to, co nám tam vyleze za čas, jsem teda sám zvědavej, jak se mi podaří teda tady zajet. Tak hlavně rychle, ale opatrně. Pojďme na to, co tady nám tady vyleze za čas. Osmá pozice, no tak to je teda paráda. Takže máme tady opět zaznamenáno další zlepšení od Daytony Atlanty, kde jsme skončili 11. v Atlantě, tak tady jsme 8. tak to je super. Takže to je paráda. Ztratili jsme něco okolo 400 setinek, to jsem tak stih, doufám, že jsem se podíval teda správně. No a teďka nás teda čeká závod, takže když si schválím kvalifikaci, tak teda za mě, já si myslím, že teda slušný základ do závodu. Nemusím teda nikam spěchat, máme delší závod, takže hlavně v klidu, bez kolize. No a snad to nějak dobře dopadne, na kolem té pětky, to by bylo super, kolem toho pátého místa si myslím, že by to byla ideálka a že bychom se tak mohli trošku zase zvednout v celkovém pořadí nahoru. No, takže nebudu nikam pospíchat, hlavně v klidu. Máme dost času, jdeme z osmičky, na to první místo je tam dost prostoru, když teda se kouknu na ty příčky nejvyšší. Takže jdeme na to, za chvíličku projedeme bránou a jdeme na to. Je bylo odstartováno, já jsem teďka trošku sevřený v sandviči, takže na to si musím dát pozor. A jsou tady kontakty, ale ustali jsme to. Teď jsem se hodně zapotil, říkám, už to teda padne na mě, jsem se propad malinko, ale na to, jak to teda vypadalo. Tak mám před sebou Kesila. Menší kontakt s ním, ale říkám se to fakt opatrně, nesmím nikam pospíchat zbytečně. Když samozřejmě se chci dostat zpátky tam, kde jsem byl. Takže menší chybička. Ustál jsem to, propadám se sice. Ojoj, tak teď to teda bylo hodně zajímavý, já jsem tam ten smyk jen tak vybral. Propadl jsem se do středu pole na 20. místo. Hodně velká škoda, ale jsem rád, že jsem to ustál teda. Zkusím teda se vrátit zpátky na to 10. místo aspoň. Říkám, moc tomu šance
Teďka nedávám. Teď mě tady sevřou, to se dalo čekat. Chybička, opět další chyba z bariéru, asi propadám zpátky tam, kde jsem. Po tom neštěstí, co jsem vyrobil, se odstnu. Teďka můžete třeba slyšet mírnou soustředěnost mýho hlasu. Ale fakt to nechci už zkazit. Tak. Dobrý, hlavně žádnou chybu. Hlavně si od někoho neštrejchnout. To by byla velká pitomost. Tak, mám před sebou Newmana. Doufám, že mě vidí. Opět kontakt. Já si zapnu teda zpětní zrcátko, abych měl přehled o tom, co se za mnou děje. Tak, super. Jones přede mnou, 11. místo. Dalo by se říct, že jsme zpátky ve hře. Tak teď už opatrně. Teď už úplně to ve mně bublalo. Já jsem už myslel, že teda se stane něco horšího. Karoserie zatím vypadá v pohodě. Tak a pomalinku v klidu. Já se to furt opakuju, abych právě nejančil, protože já jak před sebou vidím nějaký auta, tak to je prostě, musíš ho hnedka předjet. Tak Suárez, pojďme. A před Kánem, nebo před Suárezem, právě už je mezera. Před ním byl Kán, teď už je Kán před náma. A sedmé místo, takže teď jsme právě na 8. místě zpátky, tam jsem startoval. Teď už to chce faklit. Tak, první tam nevím kdo je, ale má veliký náskok. Teď je před mnou Keselovský, to jsem tak minul, protože jsem teďka zkazil ten ideální průjezd. Klopenou zatáčkou, zkusíme teďka na rovině, já jsem rychlejší výjezd, evidentně. Super, teď to musím udržet, tu zatáčku. Dřív si uberu a pomaličku si budu přidávat. Tak, Harvick, výborně, 6. místo. Paráda. No takže, můžeme si to teďka shrnout, máme tady chviličku klídeček, tak tam to teda bylo hodně zajímavý. Tam jsem si říkal, že už teda půjdu, tu chybu, kterou jste mohli vidět, jak jsme se propadli na 20. místo. Tam jsem si teda říkal, no tak jdeš chlapče a prostě končíš, jo. Končíš a ten díl bude na nic úplně. Teď jsem přemýšlel už, jestli to začnu znova, nebo jestli to dotočím. Ale naštěstí to dopadlo dobře, já jsem to vybral, propadl jsem se sice na 20. místo. Jediný štěstí v tom, že mě tam nikdo netrefil, nějak fatálně. Že jsem se teda vyhnul všem kolizím, no. To bylo takový veliký štěstí, že mě tam nikdo netrefil, že jsem mohl pokračovat zpátky, že i jsem se do toho pole šťastně zařadil. Tak, Enhard přede mnou. Právě se Chevroletem s tím samým vozem, co máme my. Čtvrtá příčka. Takže byl náš společně s Harvickem. Asi to tak bude. Ojojojoj, teď opět kontakt, dobrý. Zase jsem ubral a říkal jsem, ty, teď to je fakt jako, to je strašný díl pro mě. Protože já to samozřejmě nechci zkazit, nechci, aby se stalo to samé, co v Daytoně. A říkám, radši prostě uberu. Kdybyste viděli, jak mi klepe prdel s prominutím, tak to byste se teda divili, jak jsem úplně zaskočený. Strašně moc se snažím to neroztřískat. Tak, 10. kolo, dal byste, že jsme teďka v půlce závodu. Radši pomalinku, radši opatrně. Ten závod zatím probíhá v klidu. Za mnou teda je už náskok. Takže já se nemusím někam úplně cpát. Pátý místo taky paráda. Mám úplně spocený ruce na tom ovladači. Úplně spocený ruce. Tak. Teď bychom to mohli zkusit. Vyjíždíme do 11. oválu. Ale budu na vnějšku, to není moc dobrá pozice. Tak radši to pustím. Harvickovi zpátky, teď se zkusím dostat na vnitřek, což se mi asi podaří, výborně, pojďme. Super, hlavně volně neštrejchnout, to se mi bezpečně vyhlo. Tak a já jsem tam teda neviděl Jimmyho Jonesa, takže ten by mohl být tady někde vepředu. Eventuálně. Tak jsme na třetím místě, máme pánové, v 11. kole jsme přebrali třetí místo Harvickovi.
Tak jak říkám, prostě nikam nespěchat. Je to veliký seskok, nebo seskok, veliký vzestup, tak, bych byl přesný, vzestup nahoru oproti především dvou závodům, takže já si myslím, že úplně super postup. Tak Jimmy Johnson, jak jsem říkal, tak je právě tady na druhém místě přede mnou, vlastně největší NASCARová legenda. Silnější muž snad už není ani. No a mám dost času, tady mám dost času na Jimmyho Johnsona si vyšlápnout. No a teď se mi ten ideální průjezd teda moc nepoved s plynem. Ale zkouším právě nasát slipstream od Jimmyho Johnsona, radši si dřív uberu, než abych tady něco podělal. A první je kdo? Mě by zajímalo, kdo je první teda. Pokud se tam nedostanu, tak to nezjistím, to je jasný. Ta karoserie je lehce poškozená, ale není to nic fatálního. Vy můžete vidět, že máme zelenou barvu. To je úplně v pohodě. Za mnou už je náskok právě. Velký. Tak my už přijížíme teda, teďka budeme přijíždět jedno závodníka okolo. Jak to tak vypadá. Za chvíličku se podíváme, kdo to teda je. Mě by to teda samotného taky zajímalo, kdo se teda motá na 40. místě. Tam musel mít nějaký problém. Protože je divný, teď jsem viděl hodně ven, musím se na to dát pozor. Protože je divný, že by před sebou neměl takhle někoho daleko. No a tomu Jimmyho Johnsonovi, ten bude teda těžký soupeř, já mám problém mu teda stíhat už. Ještě ten kolečkář tady. To bude teda zajímavý ho předjet. Mě chytá docela křeč do palce. Ale necháme těch 7%. Tady nám to vyšlo na 19 kol. Ojojoj, dobrý. Tady nám to vyšlo na 19 kol. Takže já si myslím, že by to kolem těch 15-20 minut mohlo mít. Jak říkám, ty díly s těma 4% dílky závodu, tak mi přišly, že byly krátký, hodně krátký, mělo to skoro 10 minut. Ani mi tam právě psal jezdit další závody, já jsem právě pro. Je to Almirola, to jsem ještě neslyšel tohleto jméno, upřímně neznám. Trošku problém s výslovností, omlouvám se. Takže právě někdo mi tam... Chybička. 40. závodí mi to právě vrací. Zkusím ho vnějškem. A to chci doříct už konečně, tak. Teď už to snad dořeknu. Tak právě říkám, asi to zvýšíme, protože je to fakt kratoučký. A myslím si, že těch 7% je akorát, že to určitě necháme. Určitě to necháme. No a teďka to bude zajímavý právě. A je to zajímavý z toho důvodu, že nás tady čekají kolečkáři. 30. místo a dál. No a bude to těžký, bude to hodně těžký. Oni teda nemají povinnost, pokud se to dobře pamatuju, nás pouštět. Takže musíme se před ně dostat sami. Mám trochu strach, upřímně, z toho předjetí Jimmyho Johnsona. Nechci to zkazit, teďka ještě tady ty kolečkáři před náma. Takže Jimmyho Johnsona tak trochu číhám za ním, šetřím si ho. Poslední kolo, takže teď by bylo dobrý zautočit. Poslední kolo, zkusíme to, co myslíte, zkusíme to. Musím ubrat čas, ale aby mě to nevyvezlo ven. A Jimmy Johnson mi to vrací. Ale ono zpomalí ten kolečkář a využívám to výborně. Teďka je před mnou True Junior. Co teďka s Dillonem? Zkusíme povnějšku, ale budeme tady mít cíl, dámy a pánové. Vypadá to, že to docvakneme na druhém místě, nejlepší výsledek zatím. A je tomu tak, Natura už nemám, ale myslím si, že druhý místo paráda, super výsledek, tak já si myslím, že úplná špica. No a bereme druhý místo z Las Vegas a posuneme se teda hodně vysoko napříč celkovým pořadím, počkáme si na to, ale já jsem teda hodně spokojený. Ještě si potom shrneme ten závod celkově. Tak, devátý, druhý místo, víte, že ten závod měl něco okolo 10 minut. Tak by to na těch 15 minut celkově jako video mohlo být. Počkáme se teda ještě na výsledky ještě jednou. Takže True, pak jsme byli my, třetí Jimmy Johnson, čtvrtý Harvick, opět jsem to nestihl, jsem pomalej. Ale to si myslím, že vůbec nevadí. Pojďme se podívat na statistiku. Já jsem se teda celkově posunul na 12. místo s počtem bodů 69.
Takže tady atakujeme první desítku bodovaně. Tak to je super, to je skvělý, to je skvělý. To je paráda, to je paráda. Tak to jsem teda dneska hodně spokojený. Tak, nejrychlejší kód jsme měli my, ku podivu, tak to je super. Tak, pojďme dál. Most lap lead, nejdýl teda ved všech 20 kol Martin True. Ten se ještě nehnul. On the move měl Henrik Jones z 18. místa na 6. A touch break měl ze 7. místa na 40. Arik Almirola, právě kterého jsme předjížděli. Omlouvám se za výslovnost. Takže to byly statistiky, takže vidíte právě potvrzeno sezóna 12, celkově v závodě druhý místo. Martin True teda tam nikoho nepustil od začátku závodu, ten ved všech 20 kol. No a my se budeme přesouvat na další závod, na Camping World 500, na Phoenix, takže to bude předmětem čtvrtýho závodu. Já doufám, dámy a pánové, jste se ten závod užili, že vás bavil samozřejmě. Bylo tady opět dramata, byly tady opět trošku jaký ťukaničky, 20. místo tam jsme měli. Říkám, trošku jako jsem se bál toho, aby tam nepřišlo něco horšího, ale dopadlo to výborně a nakonec jsem to dotáhl na dvojku. Takže já doufám, že se vám ten díl líbil, že už vám ta dílka těch závodů vyhovuje a já se právě budu těšit do Camping Worldu, do Phoenixu na vás, naslyšenou. Mějte se krásně, doufám teda, že ještě jednou, že vás to dneska bavilo a musím vás samozřejmě poděkovat za pozornost, že jste to video dokoukal až sem. A to je úplně všechno ode mě. Mějte se krásně a na skáru zdar ve Phoenixu. Ahoj.